Hryže svědomí. Některé představitele světových velmocí. Tak takové jsou dnešní otázky Václava Hlodavce. A u nás ve studiu už jsou zástupci dvou světových velmocí. Především je to pan Josef Vissarionovič Stalin. Dobré poledne. Dobré objedinuje vremě. Doprglašaju vás. A po mé levici, samozřejmě z pohledu diváka, je to vpravo, je to zástupce Velkoněmecké říše pan Adolf Hitler. Malzeit. Hitler! Jasně. A první otázka směřuje k panu Stalinovi. Pane Josefe, vyhrál jste v anketě největší Rus krásné bronzové umístění. Přeci jenom, ale není pro vás třetí místo? Trochu málo při vašich schopnostech? Už nejsou věci, jak byly dřív. Jasně. Jak rozvíjí se situace? Jak se vyvíjí situace u vás? Za pár let tak za pár let budu největším Čechem. Jasně. A pane Hitlere, ve mně už dlouho hlodá otázka. Historie vás pasovala do role největšího masového vraha celých dějin. Ale nechcete třeba ten titul přenechat, že vám nepřísluší soudruh Stalinovi? Tak za prvé, jaký masový? Je všeobecně známo, že jsem vegetarián. A co se týká otázky největší, tak v tomto případě zkuste přeměřit tady pana kolegu. Je o 9 mm, pardon, je o 9 cm menší než já. Jasný? Pane Hitlere, když jsme u toho, nemají pravdu ti, kteří tvrdí, že holokaust nebyl? Čili jestli byl, já vám ho nechci podsouvat, samozřejmě, jestli byl ten holokaust, nehryže vás svědomí za ty činy, pane Hitlere? Že v této věci nebylo nalezeno konečné řešení, za to může energetická krize. Moc se nesmějte, přestal nám jít plyn. Ty to dosloužil se. Ty jsi to tedy dopracoval. Jsi jen příštipkář. Já jsem si aspoň dokázal udělat pořádek doma a jednu manželku oddělal a druhá si to hodila sama. Ty můžeš jen držet hubu. Jedna moje milenka spáchala sebevraždu, druhá se o ní třikrát pokusila a když to nezabral, tak jsem si vzal za manželku. A hodinu na to už jsem udělal vlastní manželku. A byl jsem tak rozhycovaný, že jsem udělal i sám sebe. Tak to je tvrdý oříšek, sakra. Pánové, ale teď jedna kousavá otázka. Kdo si myslíte, historicky za to, že z vás dvou je větší? Posmotrite! Já? Podívejte se. Největší jsem já. Svého času ten váš český doktor Zdeněk Nejedlý mě odhadl na 26,5 metru. A tak vysoký jsem stál u vás na Letné. Jasně! Ten Nejedlý se spletl, nakonec vás stejně zbourali. Zbourat můžou, postavit zase musí. Pánové, nenechte se soupeřem schroustat, klid ve studiu. Nerozgovarivajte s ním. Nebavte se s ním k Stalinovi, čelem Hitlerovi zády. Tak jste to slyšel, pane Hitlere. Hitlerovi čelem Stalinovi zády. Pane, se naopak. Já skazal! Řekl jsem. Stalinu čelem Stalinovi čelem Hitlerovi zády. Pane, klid, to bysme se nikam neprokousali s takovou. Jestli by ty nebyl durakom, kdybys nebyl hlupákem, nestal by se s Hitlerem. Učit se. Mučit tě. Pane, jen se mi tady nezakousněte. Kdybyste nebyli hlupáci, pro vás to platí taky, pane Hitlere, tak byste se spojili. To my jsme se spojili s naším panem předsedou. Pane předsedo, já poprosím režii. Jiří, oni nevědí, co chtějí. Vy se chcete jenom dostat ke korytům. Ty zákony, které jsou potřeba ve prospěch této země, lidu této země, jasně, budeme schvalovat i třeba s komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat s Marťany. Tak, takové byly dnešní otázky Václava Hlodavce. Doufám, že naši hosté nenahlodali vaše sebevědomí a uvolněte se, prosím.